Miluško a Pavle, potkáváme se tady na snídani s Novou, kde vlastně budete tvořit novou moderátorskou dvojici. Miluško, zeptám se tebe jako první. Jak jsi se cítila, když jsi zjistila, že budeš moderovat s člověkem, který je v tomto pořadu úplně od začátku? No, to je právě jedna vlastně z těch věcí, která mě navedla k tomu, že jsem řekla jo, protože je to tak prostě, že když vám řeknou, hele, budeš si moc povídat se zajímavýma lidma, tak to je jako fajn, dáme ti najíst, super, a pak řekli s Pavlem a já, tak to je jasný, tak není o čem přemýšlet. Nejste z toho třeba nervózní? Z Pavla? Ne, nejsem. Ne, naopak. Pavel je jistota. A vzhledem k tomu, že Pavel umí moderovat s kýmkoliv, tak to neexistuje větší jistota. No, takhle jsme mu dali Wittnerovou, tak uvidíme, jak mu to půjde. A co? Zatím mu to šlo dobře, jo, těch 30 let. Bezmála. A co vy, Pavle, jak jste se cítil vy, vaše pocity? Mně, když poprvně jsem šel za šéfem s tím, že mi nabídli moderovat víkendovou snídani, tak mi říkali, no máme vytipovaný 2, 3 takový, zdůraznil, a to jsem rád, že to zdůraznil, říkal, nebudou to žádný modelky, žádný pipiny, doslova, tak to jsem si odech, protože to já moc neberu, a jsem si tak říkal, jako, kdo to může být, a poprvně mi to jsem vůbec neřekl, kdo je ve výběru. Já mi dělal minu nerozmyšlený, jestli jako jo nebo ne, tak jsem se rozhodl asi za 3 dny, že jako jo, a pak mi řekne Milušku, jako první, tak jsem věděl, že to je úplně v pohodě. My se s Miluškou teda neznali nějak moc, my jsme se párkrát viděli ve snídani, jenom ona byla jako host, jo, a věděl jsem, že je to fajn ženská, sympatická, no a teď se v tom jenom utvrzuju, no. A vy jste vlastně v pořadu snídani s Novou už úplně od začátku. Nechtěl jste třeba zkusit něco jiného? Já tu televizi nikdy nebral jako nějakou osudovou věc. Já jsem to vždycky bral s takým nadhledem, že jsem měl štěstí, že jsem se dostal, no štěstí, tak jako, že třeba uspěl díky nějakým svým schopnostem. Tehdy prostě jsem se dostal do televize na konkurs jako kluk z rádia, který nás byla spousta v těch 90. letech. No a vždycky jsem to bral tak jako teď jsem tady a za týden tu být nemusím. A možná i to jako do země cítit, že vlastně to není pro mě úplně to jako, že být na tom obraze, že je to nejlepší na světě. Tak proto jsem tady, právě protože potom neprahnu nějak, no. Vlastně to tak je. A co byste byl, kdybyste nebyl moderátorem? Já vlastně nevím. Já nevím. Já kromě toho ještě dělám nějak, podnikám něco ve stavebnictví a tak dále, tak možná bych k tomuhle věnoval víc než té televizi, nebo kdybych nebyl v médiích, tak možná jenom tomuhle, ale jinak beru to tak, co přijde v životě, no. No, já typuju Pavla na jachtaře teda, jo, že to by ti asi šlo. To je koníček. A rentier taky si myslím, že by ti šel. No, to by mi asi ještě nešlo. Tak jednou ti to půjde. No. Miluško, jelikož je vysílání o víkendu a ty už máš jeden pořad, kafičko, a ještě máš k tomu malinkou holčičku. Bojíš se, že třeba nebudeš zvládat časově? Ne, tohle je parádní, programově parádní věc, snídaně, protože je to jednou za 3 týdny de facto. Jsme 3 dvojice, které se budou střídat. Je to od 8 do 12 a navíc domů, když to dobře půjde, přijdu i s obědem tady odsaď. Jo. Taky si to tak. Jo, takže my plánujeme rendlíčky sebou, ještě musíme akorát prostě holkám, co tady budou vařit, říct, aby vařili větší porce, aby se najedly všechny rodiny. A já si myslím, že doma by mohli být spokojení tím pádem. Mě bereš myšlenky, jak jsem tak představoval, že bych potěšil ženu, kdyby o víkendu jednou za 3-4 týdny nemusela vařit, že bych řekl, dneska bude k obědu to a to, ono to ráno uvidí, doma budou už připravené talíře, jenom to rozdělit. Přesně, jo. Takže to má určité výhody. No, samozřejmě. Je fakt, že právě z toho kafička nepřináším nic domů, jo. To je právě velká škoda, tam to budeme muset doladit, ale tady doufám, že teda to bude jinak. Kafe v termosce nebo něco? Vidíš to, já si zkusím říct šéfredaktorce. A mluv si to tam. A jak jste na tom třeba se vstáváním? Jste ranní ptáčata nebo noční sovy? No, já jsem bývala parádní, ukázková noční sova. Jako naprosto regulérně. A od té doby, co se mi narodila Betinka, to znamená ty 3 roky, jsem musela změnit svoje zaměření. Takže i ta rána snáším o hodně líp, ale uvidíme, kam to půjde jednou, až vyroste a nebude chtít, abych stávala s ní nebo tak, jestli se zase vrátím k sově. Ale já miluju noce. Ovšem teď začnu milovat rána, to je samozřejmě. Můžeš pařit s dcerkou, no, potom. Jo. No, nastane ten moment.
moment. No já to mám teda, ač dělám snídaní tak dlouho, jak dělám, tak já jsem sova a to stávání nikdy mě nějak, jako, že bych ve 4 ráno se těšil, jak vyskočím z postýlky, rozcvičím se, to nikdy. Ale tak nějak, jsem to tady dneska jednou říkal, že vlastně čím jsem starší, tím to stávání snáším hůř, takže tenhle ten posun, kdy víkend bude ta snídaně začínat v 8 a ne v 6 jako běžná všednodenní, tak jako to jsem velmi uvítal. Víkend člověk nemá nějak jako tím zničený, prostě dopoledne přijde na oběd domů, je vyspalý relativně, ještě s obědem nejlépe a prostě celý odpoledne před sebou. No. Takhle, teď jsem ráda, že tohle to říkáš, že nejseš odporné radí ptáče, že na to budeme podobně. Myslím si, že třeba kdyby Nova dělala večeře s Novou, tak se klidně na nás může taky obrátit. To tady padalo mockrát, přání vždycky, když by to bylo. A zatím čím později, ne, ten formát zatím asi není na pořadu dne. A proč si myslíte, že televize Nova vlastně udělala takhle velkou obnovu v té snídani? Těžká otázka, asi patřila spíš Kamilu Huskovi, ten někdy běhá, ale já si myslím, že ona to není ta víkendová snídaně je úplně nová věc, jo, takže těžko říct, změna je život, no. Týdenní snídaně běží furt stejně, v podstatě v nových kulisách, to jo, ale tak je to formát, který údajně funguje na západě, v různých zemích světa a tak dále. A možná je spíš podívem, že třeba to nepřišlo už dřív, pokud to funguje, protože evropská mentalita je podobná nebo ta západní, takže já věřím, že to bude fungovat, protože ty lidi bývají o víkendu doma, to je jediná šance, kdy se třeba potká celá rodina, tak si to pustí, neříkám, že to budou sedět tak zařezaný a jsou toho čipsy, ale prostě taková příjemná kulisa s příjemnými nejen moderátory, ale i hosty může být ideální.